Každý máme svůj příběh. Od někud jdeme a někam směřujeme. Pokud věříme ale ve Stvořitele, pak On nás stvořil se svým záměrem. Má pro nás život úžasný plán a vložil do našich životů Jeho dary. Znáš dary, které ti Bůh dal? Znáš službu, kterou pro tebe má? Používáš je pro budování Božího království? Přihlas se na konferenci Proměny 2017. Nech se inspirovat tím, co jiní dělají v této zemi. 20 řečníků bude mluvit na 12 seminářích o sdílení evangelia v této zemi a o budování Božího království. Kromě toho se můžete těšit na dva prorocké večery. Na prvním budu mluvit já, ten bude v pátek večer, a na druhém v sobotu večer bude mluvit Ted Fabianik z Austrálie. Přijďte, určitě to bude skvělé.